Vítám vás u recenze na Star Wars epizodu 3 Pomsta Sithů. Pokud to náhodou nevíte, tak každý týden si teďka recenzujeme jeden film Star Wars a zrecenzujeme všech 11 filmů. Tohle je čtvrtý díl, takže pokud vám nějaký předchozí ušli, klidně se běžte podívat na předchozí recenze. A 12. týden si zrecenzujeme Star Wars epizodu 9, zakončení Skywalkerovy ságy, na což se docela dost těším, zvlášť po posledním traileru, na který jsem i vydal nějaký ty rozbory. Na tuhle recenzi jsem se opravdu těšil, protože Star Wars epizoda 3 je jeden z nejlepších Star Wars filmů. Je to fakt paráda a opravdu jsem si znovu koukání na tento film moc užil. Star Wars epizoda 3 byl snad jeden z prvních filmů, na který jsem měl opravdu nějaké očekávání, než vyšly. Ten film vyšel v roce 2005, což mě bylo zhruba 7 let, a do té doby jsem nějak se netěšil na filmy, ani jsem nevěděl, že nějaký filmy mají vyjít. Ale v té době už jsem měl strašně rád Star Wars a strašně moc jsem chtěl vidět, jak to skončí a další příběh. Takže to byl vlastně první takový můj očekávaný film. Tohle je přesně jeden z těch filmů, proč tak moc miluji Star Wars, a pojďme si o tom konečně popovídat. Jdeme na to. Takže už od začátku je jasný, že CGI a speciální efekty v tomhle filmu jsou mnohem, ale mnohem lepší. Tady to opravdu trefili, tady to opravdu zmákli na jedničku, a už od prvního záběru, od první bitvy u Coruscantu jde vidět, že ty efekty se mnohonásobně zlepšily a je to na úplně jiné úrovni. Už od začátku je to naprostá paráda sledovat, jak tam lítají s těma stíhačkama, akce skvělá a tempo filmu má úplně jiný spád. Jde vidět, že prostě nás rovnou hodí do akce a na nic nečekají, není to tak zdlouhavý jak první dva díly, ale jde se rovnou na věc. Vztah Obi-Wana a Anakina je v tomhle filmu mnohem lepší než v těch dvou předchozích. Není to podle mě tak dobrý, jak to ukazují v Clone Wars, který jsem si bavil minulý týden, včetně toho filmu, ale pořád je to mnohem lepší než předtím a je to o dost uvěřitelnější. A jsem za to fakt rád. Dialogy mezi postavama jsou furt takový mech, furt tak skřípají a není to úplně ono, ale i tak je to mnohonásobně lepší než v těch předchozích dvou filmech a už to působí mnohem, ale mnohem přirozeněji, za což jsem opravdu rád, a mnohem líp se na ten film díky tomu kouká. Jak jsem říkal na začátku, akce je úplně skvělá a super a úplně jsem si užíval v tomto filmu. Docela jsem si uvědomil během koukání na tento film, že to, co nám chybí, nebo mě a většině fanoušků v té nové trilogii, na co si hodně lidí stěžuje, že je tam málo soubojů se světelným mečem. Což je částečně pravda, ale mnohem víc nám podle mě chybí to, kdy jde prostě Jedi proti nějaké armádě nebo většímu množství nepřátel, jako právě ve trojice nebo ve dvojice, kdy tam prostě bojovali proti desítkám droidů a sekali je tam a ničili tam. A pár takových akcí mi tam chybí. Třeba kdyby v osmičce, jak Rey utíká z toho Dreadnoughtu, kde byl Snoke, pozabíjela pár Stormtrooperů po cestě, bylo by to podle mě o trochánek lepší, což tenhle film nám poskytuje hodně, hodně akce se světelným mečem, která je fakt super a strašně si ji užívám. Už od začátku, kdy tam přistanou na tu hlavní loď, kde drží Palpatina, a začnou tam sekat droidy, je to paráda a fakt mi to chybí a doufám, že se aspoň něčeho takového dočkáme v tom novém filmu. Humor je taky dost slušný a mnohem lepší než v předchozích dílech, i když to taky není žádná hitparáda, ale je to zlepšení. Potom je tu samozřejmě záchrana Palpatina. Dostaneme se do sálu, kde je držen, a líbí se mi, jak je to krásně spojený vlastně s epizodou 6, kdy tam má ten svůj trůn a sedí tam a láká tam Luka, tak tady krásně má taky trůn, kouká se na bitvu, stejně jako v epizodě 6, a je to takový pěkný easter egg. A potom přijde hrabě Dooku, samozřejmě z účtování, kde Anakin ukáže, jak moc se zlepšil a dokáže porazit Dooku a prakticky sám, což je paráda. A pak tu máme Palpatinovo do it, jak mu řekne udělej to, Anakin ho zabije. A pořád má ale ty pochybnosti, jestli to bylo správný nebo ne, ale Palpatin toho chytře využívá. Co mě ale trošku vadí na tomto filmu, zvlášť po tom, co jsem viděl tu skvělou show z roku 2003 Clone Wars, je, jak tady je představen Grievous. Ten jeho design je super a všecko, ale to nejde z něj takový strach a není tak pěkně vybudován jako v té show. Plus tady, když se utká s Anakinem a Obi-Wanem, tak první, co udělá, že uteče. Možná je to tím, jak má poškozený kvůli Mace Winduovi ten plát. Ano, konečně vím, proč kašle. Tak je možná slabší a bojí se, ale to pak nedává smysl, když se znovu utká s Obi-Wanem a řekne, já to vyřídím sám. Takže úplně nechápu,
proč se s tím třeba nějak nepostavil a neudělali to trošku jinak, aby z toho Grievouse byl tak trošku větší respekt. I když to, jak tam potom vyhodí ty čtyři světelné meče, je pořád stejně působivý, jako to bylo poprvé. Musím říct, že Hayden Christensen, který hraje Anakina, se docela vyhrál od toho předchozího dílu. Pořád to není žádná extra třída, jako kdyby ho třeba hrál Leonardo DiCaprio, který ho původně mohl hrát, ale má mnohem lepší herecký výkony než v tom předchozím filmu a je to dost koukatelný. Najde se tam pár momentů, kdy to ještě pořád není úplně tip-top, ale je to mnohem... Ale je to lepší a dá se na to opravdu koukat. Jeho chemie s Natalie Portman, a.k.a. Padmé, je mnohem lepší a uvěřitelnější, než to bylo ve dvojce, díky tomu, jak líp hrajou. Kromě toho je tu Ewan McGregor, Samuel Jackson a Ian McDiarmid, doufám, že jsem řekl jeho jméno aspoň trochu správně, kteří hrajou opravdu skvěle. Obzvláště Ian McDiarmid, který hraje Palpatina. Ten hraje famózně a opravdu jsem žral každou scénu s ním. Potom tu máme scény, kdy Jediové tak nějak cítí, že není něco správně. Mají už tak trošku obavy z kancléře a to dost právoplatně, ale pořád netuší, že on je ten sithský lord, který tahá za nitky. A snaží se vlastně zjistit, co se děje. Zároveň tady krásně je vidět ta nedůvěra, která se buduje v Anakinovi k Jediům a víc jak se přiklání vlastně k tomu kancléři, který se o ní celou dobu staral a měl takové své plány ho přebrat na temnou stranu síly, což je naprostá paráda. A celkově to lámání Anakina na temnou stranu síly je tady uděleno naprosto skvěle a úplně se mi líbí, jak to dělá ten Palpatine. Tak nějak bych si to představoval od Palpatina, kterého jsme mohli vidět v epizodě 6. Takový to intrikování, kdy tak lehce nahlodává toho Anakina a utočí tam, kam přesně má. To je fakt skvěle zvládnutý v tomhle filmu a je to jeden z největších highlightů toho filmu. Obzvláště se mi líbí ta scéna, kdy Anakin dojde za Palpatinem, za kancléřem na ten divný kosmický balet, nebo co to je to divné vystoupení, a říká mu tam tu slavnou historku o tragédii Darda Plaguse Moudrého. A to funguje opravdu skvěle a ta hudba v pozadí a všecko to tam je famózní. A je to jedna z mých nejoblíbenějších scén z celé prequelové trilogie. Když už se tu nějaká akce v té první polovině filmu objeví, tak je pořád skvělá a všechno to krásně odsejpá. A je to mnohem hezčí a lepší než v těch předchozích filmech. Obzvláště když Obi-Wan vyrazí polapit generála Grievouse a ten jeho souboj s ním a klasický Hello there. A to, jak prostě si ho najde a bojou spolu, to je fakt skvělý. A jde vidět, jak je Obi-Wan silnej. Zvlášť pokud jste viděli právě tu show z roku 2003, tak to krásně vyniká, jak vlastně tam Grievous neměl problém si poradit třeba se třema, čtyřma Jediema, ale tady se mu Obi-Wan prostě dokázal vyrovnat, což je skvělý. Potom přijde na odhalení toho, že Palpatine je vlastně sithský lord. Řekne to Anakinovi a ten se zachová ku podivu docela správně a jde to říct Jediům, ale bohužel oni ho nechcou vzít sebou, což je možná trošku chyba ze strany Mace Windua. A ti ho jdou polapit. Strašně se mi líbí, jak mezi tím, co ho jdou polapit, Anakin sedí v tom sále Rady Jediů a kouká se z Padmé na sebe přes celé město. Právě ta hudba v pozadí tady tomu taky hodně napomáhá a to, jak přemýšlí a celý se to v něm rozpolcuje. Tady George Lucas udělal skvělou práci a nepotřebujeme, aby nám říkal, jak se Anakin cítí. Dokonce to i poznáme z toho, jak hraje. Což je tak trošku problém tohoto filmu, že občas nám ty postavy říkají až moc, jak se cítí, místo toho, aby George Lucas to nechal pořádně zahrát. Ale tahle scéna, ta je fakt famózní. Potom se rozhodne dohnat Jediáje a zachránit kancléře, nebo aspoň ho udržet na životě, aby mu pomohl zachránit Padmé. Mezitím přijde Mace Windu a další tři Jediové, jejichž jména nepotřebujeme znát, protože hnedka chcípnou, což je tak trošku debilní, jak tam ten Palpatine skočí. Co jsem se s přáteli na Discordu bavil, tak vlastně tam v knižní předloze se píše, že byl strašně moc rychlej a nestihli vůbec zareagovat. Ale v tom filmu to tak není, jo. Ten film tak není natočený a vůbec to tak nepůsobí a působí to akorát blbě, jak je tam všechny tři hnedka poníží. Kdyby to bylo pěkně natočený, nemám s tím žádný problém, ale fakt to působí trošku blbě. No, ale potom se utkají s Macem Windu a to je paráda. Ten souboj je skvělej a celý to završení, kdy tam nakonec přijde Anakin a v tu chvíli se to v něm zlomí. Jako to, že tam před ním Palpatine zabije Mace Windu a on je s tím docela v pohodě a hnedka poklekne a stane se houčedníkem, je trošku rychlý. A stejně tak rychlý mi přijde, jak se vydá do chrámu Jediů zabíjet ostatní Jedi.
Jako, kdyby zabil dospělý, tak to pochopím, ale on tam sakra povraždí děti, což mi přijde trošku ještě moc na to, jak před chvílí to byl ten Anakin, který se snaží všechny zachránit, ať už je to Obi-Wan, klon nebo někdo jiný, jak jsme viděli v úvodní sekvenci. Jo, to mi přišlo docela dost rychlý a je to jedna z výtek, který mám k tomuhle tomu filmu. By the way, musím se odnaučit říkat jo za každou druhou větu. Mezitím se Obi-Wan vrátí pro svůj meč a jde dobíjet planetu, ale netuší, že Palpatine vydá rozkaz 66. Ta sekvence, kdy se ten rozkaz provádí, je naprosto famózní. Jsou tam opravdu jedny z nejhezčích záběrů, který George Lucas v prequelové trilogii ze sebe vydal a je radost na to fakt pohledět. Ta hudba, jako vždycky, v pozadí je úplně skvělá a úplně tomu dodává něco navíc. Třeba ten záběr, kdy tam běží klonoví vojáci a přejede kamera pěkně k jejím nohám a vidíme, jak se pěkně zastaví, to je naprosto skvělý. Stejně tak, jak začnou na Felucii střílet do Jediky, na jejíž jméno si teďka nevzpomenu, a přikryje se tam ten list, aby jsme to neviděli. Všechny tyhle záběry jsou naprosto famózní a celá ta sekvence je úplně tip-top a nemám nic proti ní. A tohle je dokonce jedna z mých nejoblíbenějších Star Wars scén a řekl bych, že to tak má spousta jiných lidí, protože je fakt bravurní. Mezitím se Anakin vydá na Mustafar, kde zabije separatisty, které můžeme vidět už od první epizody, a tím ukončí válku. Mustafar je strašně úžasná planeta a už od malička ji miluju a vypadá tak strašně cool a je strašně cool a je radost se na ní dívat. Co se opravdu filmu povedlo, a obzvláště Ewan McGregorově, ta scéna, kdy se s Jodou vydají do chrámu Jediů, aby změnili tu zprávu, a Obi-Wan se podívá na záznam, kde Anakin vraždí malé děti. Opravdu se mi líbí, jak to hraje. Akorát to ten George Lucas zase dosere tím, že ho nechá říct, nemůžu se na to dívat, je to strašné. Jo, my jsme to pochopili z toho, jak to ten skvělý herec Ewan McGregor zahrál. Nemusíte nám to říkat, jo? Potom se Obi-Wan s Jodou rozdělí, Yoda jde zastavit císaře a Obi-Wan jde zastavit Anakina. Líbí se mi, jak jde za Padmé a snaží se z ní dostat to, kde Anakin právě je, a ona mu to neřekne, jakožto věrná manželka, a chce se přesvědčit. A líbí se mi, jak i Obi-Wan říká, že zavraždil malé děti, a to, jak to zahraje, to je parádní. Potom tu máme bitvu císaře s Jodou, která je skvělá. A jak jsem u první recenze říkal, že se mi strašně líbí ten design toho galaktického senátu, tak tady se mi líbí, jako skvěle využili v tom souboji a jak tam po sobě hází za pomoci síly ty disky a vlastně Palpatine, jakou tam má až nadřazenost sílou, kdy tam třeba točí s 3-4 těma diskama a nemá problémy házet po Jodovi, který maximálně tak jeden tak nějak drží, a to je všecko. Opravdu jde vidět, jak je tam Palpatine nadřazený. A celkově tenhle ten souboj je naprosto parádní. Co je možná ještě o trošku lepší souboj, je Anakin versus Obi-Wan, který je naprosto fenomenální, ale mám pořád pár výtek k tomu. A to, že vzhledem k tomu, že jsou to prakticky bratři, nebo něco jako otec a syn, tak mě tak trošku vadí, že tam neukázali během toho souboje víc emocí, které prožívají ti dva, Anakin a Obi-Wan. Protože kdyby to ukázali, bylo by to podle mě o něco lepší. Každopádně celá ta sekvence, to jak bojují, celá ta choreografie, to je fakt skvělý a úplně to žeru. A to, jak tam spadnou do lávy a letijou tam nad ní a smečou se do poslední chvíle, to je fakt skvělý. Nakonec je Anakin poražen a je tu docela dost emocionální scéna, která fakt dobře funguje. Strašně skvělý nápad je toho, že Darth Vader je zrozen ve stejnou chvíli, jako se narodí jeho děti na jiné planetě, nebo vlastně asteroidu. To je fakt skvělý nápad a krásně to prostříhaný a úplně se to mi to líbí. A celkově to zrození Dartha Vadera je krásně udělaný. Je to sice trošku takový klišé, bouřka, blesky, ale ta hudba a to, jak to vypadá, to je naprosto skvělý a vůbec mi to nevadí, že to je takový klišé, protože je to fakt paráda. Potom Padmé umře, Anakin se znovu zrodí a Padmé má pohřeb. Opravdu se mi líbí jeden detail, kterýho jsem si nikdy dřív nějak nevšímal, nevnímal, a to, že vlastně když jsem četl tuhle tu komiksovou knížku, kterou si můžete koupit, je česky, tak tam vlastně Darth Vader pátrá po tom, co se stalo s Padmé, a najdou tam někoho, vlastně takového hrobníka, nebo
nevím, jak to říct správně, který se staral o pohřeb Padmé a vlastně jí nastrojil břicho, aby to vypadalo, že je pořád těhotná, že se ty děti nikdy nenarodily. Což v tom filmu tak je udělaný a je to opravdu pěkný detail, že na to pomysleli, že vlastně Vaderovi zastínili to, že má vůbec nějaký děti do té čtvrté epizody, než se objevil Luke Skywalker. No a na závěr se mi líbí, jak Leia je na Alderaanu a Luke se dostane na Tatooine, kde je u svého strýčka a tety s výhledem na dvě slunce, což je naprosto skvělý, protože jeden z prvních dnů, kdy se narodil, měl výhled na ty dvě slunce. Jeden z nejikoničtějších záběrů v epizodě 4 jsme ho viděli, jak kouká na dvě slunce a zároveň, když umřel, tak koukal na dvě slunce. Krásně se to uzavírá. A tím nám film končí. Celkově tenhle ten film je mnohem lepší než ti dva předchozí. Má mnohem lepší tempo. Pořád se vlastně ve filmu něco děje a příběh se furt posouvá. Herecký výkony jsou mnohem lepší, vizuál a speciální efekty jsou mnohem lepší a hudba. Hudba je naprosto fenomenální. A zapomněl jsem ji zmínit u recenzi epizody 1 a 2, ale to byla největší chyba, protože hudba to vždycky ve Star Wars, zvlášť tady v té prequelové trilogii, opravdu povznáší nahoru. A v té trojce je podle mě jeden z nejlepších soundtracků vůbec. A hlavně díky hudbě jsou ty scény o to víc emoční, protože ta hudba se fakt krásně trefila do celého toho tónu toho filmu. A je to fakt paráda a John Williams je genius a zaslouží si veškerý uznání, který kdy dostal. Ale a ten přerod Anakina na temnou stranu, to je parádní. Jen je škoda, že tu chvíli, kdy se přímo přidá na temnou stranu, tak trošku uspěchali, stejně tak jako s tím vražděním dětí. To podle mě nebylo úplně nejlepší rozhodnutí a možná kdyby potom, jak usekne Mace Winduovi ruku, odešel a nechal ještě si nějak přehodnotit ty věci a pak by ho jenom poslali do chrámu Jediů, ale děti by přímo nezabíjel, tak by to bylo podle mě o něco lepší. Pokud se mám dostat nějakým negativům, tak jak jsem říkal, dialogy pořád ještě trošku skřípou, když jsou lepší než v předchozích filmech, tak pořád to není úplně ono. Největší výtka asi ke scénáři, kdy opravdu nutí George Lucas ty herce říkat pocity těch postav. A jsou tam fakt solidní herecký výkony, i ten Hayden Christensen je tady o dost lepší než v předchozím filmu. Nevím, jestli měl prostě strach, že to ti diváci nepochopí, ale proč? Proč tady máme? Anakine, zlomil si mi srdce. Já tě nenávidím. Byl jsi můj bratr, Anakine. Proč to tady všechno máme? A Vaderovo, ne, na konci je tak trošku cringe. Prostě celkově ty emoce tam nemusí být. Kdyby Vader jenom stál a použil tu sílu a ničil všechno okolo sebe, tak si myslím, že je to víc než dostatečný a ta scéna funguje o něco líp. To je podle mě největší chyba tohoto filmu a trošku to táhne dolů. A i v Disneyho pohádkách máme míň tady takových scén, kdy nám postaví říkají, jak se cítí. Divák to zvládne pochopit, podle hereckých výkonů nebo nějakých gest. Jinak, tenhle film je opravdu skvělý, miluji ho do posledního coulu a fakt ho doporučuji každému, kdo ho ještě neviděl, i když pochybuju, že někdo takovej se najde. Minimálně ne někdo takovej, kdo se kouká na tuhle recenzi. A vzhledem k tomu, jak se u filmu dá výborně zabavit a má i skvělé emoční scény a dokáže ty emoce vyvolat v divákovi, tak si ode mě zaslouží krásných 9 z 10. Je to tak. Konečně Star Wars film, který se blíží k tip-top kvalitě. Já vám moc všem děkuju za sledování, je to úplně úžasný, kolik lidí mě sleduje, jsem za to fakt neskonale vděčný a doufám, že se uvidíme u dalších videí, že vás tohle video bavilo, že jste spokojení s touto recenzí a moc se těším na další společné zážitky tady před kamerou s váma. Zároveň budu moc rád, když videu dáte like, pokud se rozhodnete videu dát dislike, klidně, ale prosím vás napište do komentářů z jakého důvodu nebo co mám do příště zlepšit. Určitě mi napište, jak vy máte rádi epizodu 3, co si o ní myslíte a jaký jsou vaši nejoblíbenější scény s ní. Opravdu mě to zajímá a rád si s váma o tom pokecám v komentářích pod videem. Pokud kanál neodebíráte, budu vám neskonale vděčný, pokud budete odebírat kanál a uvidíme se u dalších videí. Zároveň klidně klikněte na zvoneček, ať máte upozornění a žádný video vám neuteče. Vím, že v poslední době jsem vydal docela dost Star Wars videí, nějak se to nahrnuli ty témata, ale nechci z tohoto dělat čistě Star Wars kanál, takže by se to mělo teďka uklidnit, ale tak nějak to prostě vyšlo. Měl jsem nějaký téma připravený, vyšel nový trailer, dělám tyhle recenze, ale opravdu tu franšízu miluju, takže doufám, že vám to nevadí. A určitě mě třeba sledujte na Instagramu,
Pokusím se tam být aktivnější, teď jsem tam moc aktivní nebyl, ale určitě to sociální síť, na které jsem nejaktivnější a můžete se tam dozvědět víc o mně. To bude asi pro dnešní video všechno a mějte se krásně a uvidíme se příště. Tak se mějte, čus.